Čau, já jsem Mirek. Čau, já jsem Milan. A vítáme tě u našeho třetího videa. V dnešním videu se dozvíte, co bylo, co bude. No a aby tohleto video nebylo tak krátké, tak uděláme to nebo to. Takže jdeme na věc. Takže prvně začneme tím, co bylo a bude. Zapomněli jsme heslo od našeho YouTube channelu. Takže tohleto video vidíte na druhý. No, protože jsme dlouho nevydávali videa a neměli jsme ani jeden čas, znáte to tak. Jak vám Milan řekl, tak už jsme zapomněli heslo od našeho kanálu. Proto jsme dlouho nevydávali. Mě v hlavě ty šifry vážně lítaly úplně jak Matrixovi, mi tam lítaly. Asi jinak jsem to heslo nerozluštil. Takže jsme se rozhodli, že založíme nový kanál a to třetí video vydáme na tenhle. Jo, tak. A pustíme se k tomu, co bude. No, a bude asi to, že jsme se rozhodli, že budeme vydávat videa každý týden, respektive každou neděli, nebo sobotu, jak nám to vyjde. A budeme mít spoustu nových pořadů, budeme toho dělat strašně moc. No, takže tohle je asi všechno, co bychom vám k tomu chtěli říct, že prostě budeme vydávat víc videí, budeme vydávat každý týden, jak to bylo, že tohle je po půl roce video. Jo. No a budeme mít teda spoustu nových pořadů. Budeme z toho dělat strašně moc novýho a chtěli bychom, abyste nám s tím třeba pomohli, psali nám náměty, psali nám na naše Ask FM nějaký otázky, protože budeme chtít třeba dělat Ask FM s Funny TV. Takže dole v popisku budou odkazy na Ask FM teda a na Facebook. To asi všechno, co bychom vám k tomu chtěli říct. A pustíme se na to, nebo to. Jo, jde se na to. Takže já bych si dovolil začít. No já začnu. Tepláky nebo rifle? Rifle. Rifle. Proto máš tepláky, viď? Inteligence. Zelená nebo modrá? Zelená. Pes nebo kočka? No, vzhledem k tomu, že jsem měl obojí, ale chtěl bych asi psa, no. Takže pes. Já mám dva psy, takže pes. Kočky nemám rád. Město nebo vesnice? Vesnice. Asi taky vesnice, protože my bydlíme v takové části města, kde to vlastně dříve bývala vesnice, to někdy ve středověku, a teď je to jakože celá jemnice. No, ale prostě jsme v takové té dolní části, kde bývala ta vesnice, takže je to furt v pohodě. A oba dva jako malí jsme bydleli ve vesnici a už se známe úplně od narození my dva. Pak já jsem se senka přestěhoval ve svých 4 letech, on nějak v 6 nebo v 5, já nevím. Se senka přestěhoval a bydlíme vlastně kousek od sebe a tak asi vážně ta vesnice. Blondýna nebo bruneta? Zrska. Bruneta. Krátkovlasé nebo dlouhovlasé? Za mě asi dlouhovlasá, protože krátkovlasí jsou. Takže za mě asi taky dlouhovlasá, protože krátkovlasí jsou. Taky počítač notebook. Taky mám. iOS nebo Android? iOS. Android. Mrznout nebo uhořet? No, takový obojí. Je prostě takový ale abych si asi vybral uhořet, to musí být lepší. Víš co, letě tam jak Superman, prostě bych si připadal jak Superman, ale Superman prostě tím ohněm. A Míra takhle přivázaný u toho sloupu a asi uhořet. Protože kdybych si měl představit, že mi zmrzne tělo, tak se asi poblí. Slepý nebo hluchý? Asi radši hluchý, protože poslouchat rodičovský keci nechci. Já bych teda radši byl taky hluchý. Je to divný. Sladký nebo slaný? Pro mě určitě sladký. Jde to vidět, když jsem u něj, tak to jenom žere. Tak pro mě asi taky sladký. No, že mu to tak jenom žereš. To známe. Já přijdu k němu domů a udrží takhle tu skleničku od cukru a už jede. A nebo taky, tady pán má rád kafe. Rozpustný, samotný takhle. Matika nebo čeština? Matiku bych nakopal do prdele a češtinu bych zapálil. To je moje jedinečné slovo. Mám rád dějepis. Češtinu? Tak ta vyletěla. A matika tam jde. Takže matika. Matika už mi vlastně nejde, ale šla mi. I tak matika. Lolko nebo Dota? Lolko. Lolko, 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 lolko. Dota.
umět lítat nebo číst myšlenky. Číst myšlenky, ale nemohl bych to dělat často, protože bych tam toho měl hrozně moc a měl by mě mrdnout. Takže bych radši často myšlenky. Normálně, já bych celkem chtěl lítat, ale všichni by mě znali, všichni by to o mě viděli, že by mě chtěli dostat. Prostě lítat to musí být dobrý pocit. No, a číst myšlenky, to bych asi chtěl spíš než to lítat, protože to nikdo o mě neví a prostě myslel bych si to, teda věděl bych to, co si o mě lidi mysleli, což by bylo někdy dobrý, někdy špatný. Fotbal nebo hokej? Fotbal. Fotbal. Takže tohle to bylo pro dnešní video vše. Jestli se vám video líbilo, tak dejte like. A nebo dolů nějaký ten komentík. Odebírat nás můžete samozřejmě na mojí hlavě. Dneska jsem volnej. A příští víkend zase. Čau!